Babička má největší sbírku kostýmů na světě. Urania uvádí... To by šlo. Kouzelníků v plášť. Co se to s tebou děje? Víte, co dělat? Naše poslední šance! Můžu? Můžeš. Vyletěli netopíři a byla tam spousta křiku. A všechno bylo velmi chaotické. Pan Semprini? On je kočka? Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Hugo pomáhá. Zajímalo by mě, co to je? Ohromně se to blízká. Dobré ráno. Dobré ráno. Bosku, ahoj, Týno. Co je to, Bosku? Tohle je nádrž na dešťovou vodu pro pana Okurku. Když prší, naplní se vodou a ta se pak používá na zavlažování polí, když je sucho. Páni, to je chytré. To je, Rolande. A teď ho odvezeme k panu Okurkovi. Báječné. Můžu pomáhat, Bosku? Ano. Trochu betonu potřebovat budeme. A pojede taky Béďa a Lůďa. Max s Rolandem můžou zůstat se mnou na dvorku. Mám dneska na práci něco moc speciálního. Bezva! Prima! Jejda, kam to Bořek a ostatní jedou s tou velikou věcičkou? To bude větší zábava, než být strašákem. Zjistím, jestli jim nemůžu pomoct. Počkejte na mě. Hugo, vždy k službám. Co myslíte, pane Okurko, kam bude nejlepší tu nádrž umístit? Hned to zjistíme. Tady to bude perfektní. Vždycky se tu voda dlouho drží. Přiděláme sem potrubí, aby mohla ta voda stékat dolů. To je nápad, Bosku. Hned se do toho dáme, pane Okurko. Dokážem to udělat? Jasně, dokážem. No, snad. Pověš, Azore, Béďa dokáže vykopat základy rychleji než ty. Co pak to děláš, Týno? Jaká je ta speciální práce? Na to si budete muset počkat. Ty taky, Micko. Já to chci vědět hned. Jo, já taky. A je to. Celé potrubí je hotové. Tada! Hugo, vždy k službám. Ahoj, Hugo. Přišel jsem vám pomoct. Díky, Hugo. Žádnou pomoc nepotřebujeme. Poslyšte, Béďa se mnou pojede dolů připevnit to potrubí k rozstřikovačům. Julčo a Lůďo, vy tu zůstanete a až se vrátím, tak usadíme tu vodní nádrž. Dobře, Bosku. Já tu taky zůstanu. Dám pozor, aby ti dva něco neprovedli. Tak dobře. Díky, Hugo. Žádné obavy, Bosku. Hugo to má pod dohledem. Maxi a Rolande, už jsem hotová. Zavřete oči. Co to je, Týno? Dobrá, můžete se podívat. Jo, to je loď. Udělala jsem ji pro svého synovce, má zítra narozeniny. Ta je parádní, Týno. A my zajdeme jí k rybníku vyzkoušet? Ano, prosím, jupí. Počkejte chvilku, vy dva. Dostal jsem skvělý nápad.
Už vím, jak můžeme Bořkovi pomoct. Pojďme tu vodní nádrž postavit, než se vrátí. Myslím, že to bychom neměli, Hugo. Bořek řekl, že máme počkat. Aha, žádný strachy. Hugo nemá s ničím žádné potíže. Já vám povím, co dělat. Bořek bude moc rád, že jsme to udělali bez něj. Řekla bych, že mu to ušetří čas. Tedy do práce. Honem, Julčo, namíchej trochu betonu a ty, Luďo, se připrav zvednout tu vodní nádrž. Tak, až do té nádrže nateče voda, jen otočíte kohoutkem a rozstřikovače se rozběhnou. To vypadá docela jednoduše. Jedeme, Béďo, umístíme tu nádrž. Dobře, Bořku. Dobře, Luďo, dej to semhle, ještě kousek. Myslím, že tohle není ten správný způsob. Jasně, že je, trošičku doprava, chci říct doleva, ne, doprava, ne, na druhou stranu. To se mi nelíbí. Luďo, ty jsi to upustil. Omlouvám se. Rychle za tou nádrží. Nádherné počasí na pouštění lodiček. Koukni, jak jede. Je to ta nejlepší loď, jakou jsem kdy viděl. Jo. A taky jediná loď, jakou jsem kdy viděl. Jejda, dávejte všichni pozor. Ohoho. To je nádrž na vodu. Jak se sem dostala? Ahoj, Týno. Oh, Hugo. Tak jak se sem tedy dostala? Ahoj, Jemine. Jemináčku. Ahoj, Julčo. Kde je Luďa? A kde je vodní nádrž? No, Hugo nám řekl, že bychom ti měli pomoct. A Luďa to upustil a moc nás to mrzí, Bořku. Jemináčku. Dobře, Julčo, to je v pořádku. Kam se kutálela? Dolů z kopce. Jo, stěžení je zlomený a plachty jsou roztrhané. Bude trvat věčnost, než to spravím. Co pak se tu dělo? Luďa upustil vodní nádrž a ta sjela dolů z kopce. Ale jen proto, že ty jsi mu řekl, aby s ní hýbal, Hugo. Nemám pravdu? Ano, Bořku. Promiň, Bořku. Já se jen snažil ti pomoct. Já vím, Hugo. Ale měli jste počkat, až se vrátím. Je to tak? A moje lodička je zničená. Byl to dárek pro mého synovce k narozeninám. Nikdy se mi nemůže podařit udělat včas novou. Promiň, Týno. Myslím, že mám nápad. Týno, můžeš zavést tu vodní nádrž zpátky na pole? Jasně, Bořku. Já pojedu s tímhle na dvorek. Dokážem to udělat? Jasně, dokážem. No snad. Jdeme na to, Luďo. Tak. Máme hotovo. Ale není v tom žádná voda. Já vím. A nebude tam, dokud nezaprší, Julčo. A když se tak dívám na ty mraky, myslím, že nebudeme dlouho čekat. No a teď se podíváme, jak je na tom Bořek. Tady to je, Týno. Tvoje lodička je jako nová. Nemá žádné plachty. Žádné totiž nepotřebuje. Sledujte. Bořku, to je skvělé. Báječné. To je rychloloď. Začíná pršet. Pojeďme honem zpátky na dvorek. To byla ale pořádná sprška. Moje nová vodní nádrž bude určitě plná vody. Jestli pak fungují rozstřikovače. Nemůžu se dočkat, až to uvidím. Je, co to vyvádějí? Já vám pomůžu, pane Okurko. Hugo vždy k službám.
O, jejda, láky, prší ze zdola nahoru, jsem úplně promáčený, jsem chudák. Promiň, Hugo, nevěděl jsem, že tam jsi. A, tape mi z nosu. Na pořadu spolupracovali David Prachař, Marcela Kyselová, Tomáš Racek, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Otman Francouzský, Marek Valenta, Barbora Šepková, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2003.